revitalizací prošlo další třebícké sportoviště. Za malou chvíli bude předáno těm, kterým náleží. Pěkné odpoledne. Dovolte mi, abych vás tady přivítal ve vašem domovském stánku. Já bych na tomto místě chtěl poděkovat, a sice poděkovat všem zastupitelům města za to, že schválili příspěvek klubu Snipers na jejich aktivitu a jejich záměr, který si vymysleli. My jsme v tomto volebním období přišli s tou myšlenkou, že pokud někdo má chuť něco zrealizovat a sežene si na to vlastní prostředky, minimálně 50%, v ideálním případě více, tak město rádo ty smysluplné věci podpoří tím, že doplatí ten zbytek. Slavnostního předání florbalového hřiště se zúčastnil také starosta města Třebíče Pavel Pacal. Předtím se představili tanečnice ze základní umělecké školy Třebíč. Předseda florbalového oddílu Snipers Třebíč Michal Pazderník ocenil přístup všech, kdo se na rekonstrukci podíleli, i finanční příspěvek radnice. Ten projekt stál 1,5 milionu korun. A velký dík patří městu Třebíče, který nám přispělo 700 tisíc korun na tento projekt. Velký dík patří samozřejmě i našim členům, našim hráčům, maminkám, tatínkům, kteří nám vlastně brigádně pomáhali manuálně, protože kdo tady chodil před rokem, tak tady bylo v chudokách smetiště. Takže 3, 2, 1, stříháme. Tak, děkujeme. Jako první bylo na novém hřišti sehráno přátelské utkání Snipers s hokejisty horácké Slavie Třebíč.